Tento týden nás čeká takových pět klíčových událostí, které můžou být velmi důležité pro další vývoj trhu. To první, když se podíváme na tu první událost, tak rozhodně je to páteční nezaměstnanost. V pátek o 14:30 budou zveřejňovány vlastně unemployment rate, které se očekává, teda, že nezaměstnanost zůstane na stejných úrovních jako měsíc předtím, to znamená 3,4%, ale spíše budou velmi důležité non-farm employment change, protože po těch extrémních číslech, které byly zveřejněny naposledy, těch 517 tisíc, no, půl milionu, tak se očekává zpomalení vytváření pracovních míst k těm 200 tisícům. Jo, vidíme právě, když se podíváme podrobněji na ty aktuální data, které tam byly, vynecháme teda tu situaci, která byla v pandemii, tak vidíme právě ten vlastně ústup, snížení vytváření nových pracovních míst a potom v únoru ten velký skok. Je to důležité i pro právě blížící se zasedání americké centrální banky, protože tady tohleto zveřejnění nezaměstnanosti je vlastně poslední informací z trhu práce pro Fed, který zasedá 21. a 22. března a vlastně je to takový velký podklad pro to, jestli ty úrokové sazby bude potřeba zvednout o 0,25% bodu nebo možná i výše a jaké bude hlavně nastavení a komentář pro tu dlouhodobou nebo dlouhodobější monetární politiku. Takže to je asi událost číslo jedna. Přeji vám hezký den a hezký začátek týdne. A pojďme se podívat teda ještě na ty důležité další makrosprávy nebo události, které nás tento týden čeká. A podíváme se samozřejmě také na to, co lze očekávat, nebo co hýbalo trhem v minulém týdnu, jak to právě ponastavilo aktuální situaci nejenom na akciových indexech, zlatu, stříbru, a nebo právě dolar indexu, nebo americkému dolaru vůči ostatním měnám a zlatu. A samozřejmě se podíváme na další vaše komentáře. Tak takovou událostí číslo dvě pro tento týden, tak bude komentář v úterý šéfa americké centrální banky Paula před kongresem. Takže to lze očekávat v úterý. Přece jenom nějakou dobu jsme komentář Paula neměli a těch údajů, které přišly z té ekonomiky, ať už to byl právě ISM index minulý týden, anebo inflace z předchozích dnů, týdnu, tak trošku změnili tu aktuální ekonomickou situaci a právě tady tenhle ten komentář, půlroční komentář k vlastně vývoji monetární ekonomiky Paula může být celkem výrazně dát vědět to, co lze očekávat od Fedu v následujících dnech, týdnech a budoucích zasedáních. Takže pozor na to hned v úterý ve 4 hodiny odpoledne našeho času zasedání nebo respektive komentář Paula před kongresem. To, co lze očekávat i pro tento týden, tak bude celkově volatilita na těch trzích, protože máme za sebou v podstatě zveřejněné hospodářské výsledky všech firem, všech podstatných firem, až některé jednotky. A zatím to vyšlo tak, že 68% firem, které zveřejňovali své hospodářské výsledky za předchozí kvartál, tak pozitivně překonali to očekávání. Což trošku nastavuje to očekávání toho trhu do jiného úhlu pohledu, protože na podzim a vlastně v průběhu loňského roku jsme byli svědky toho, že trhům a jednotlivým společnostem, akcím se zase až tolik nedařilo a trh doufal a věřil tomu, že centrální banky to zohlední ve své monetární politice a vlády a budou chtít vlastně těm jednotlivým firmám pomoci, ať už ne tolik restriktivní monetární politikou, anebo i klidně nějakými stimuly. A teď momentálně jde cítit trošku v té psychologii trhu, že trh se začíná směřovat s tím, že americká centrální banka opravdu cílem, jejím číslo jedna je uřízení inflace zpět velmi blízko k těm 2%. A trh
v podstatě drží zatím víceméně své pozice a věří tomu, že to, co ukazují poslední čísla, že nebude tak negativno. To znamená, nebudou mít pro firmy tolik problémy s refinancováním svého dluhu a vůbec s tím zpomalováním jednotlivé ekonomiky, protože hlavně z pohledu služeb tak se ukazuje, že nejenom americká ekonomika je velmi stabilní. A když se ohledneme trošku za tím minulým týdnem, tak tím hlavním hybatelem minulého týdne byl právě ten ISM Services PMI, který vlastně ukázal, že ty služby v Americe zůstávají relativně velmi silné. To znamená, drží tu ekonomiku, čekal se pokles z 55,2 bodů na 54,5 a to číslo zůstalo víceméně na podobných úrovních. No a když se podíváme teda do jednotlivých trhů, tak jde vidět, že i právě dolar index, který teď momentálně vidíte před sebou, po dosažení té důležité mety, kterou jsem upozorňoval, kde předtím docházelo začátkem roku k těm výprodejům, k těm 101 bodů, tak zafungovaly jako rezistence a ten trh opět přechází právě do pohybu do strany, do rotace s support úrovní kolem 104 bodů, 105 a vlastně vyčkává na ty další impulzy. Takže dolar index právě přestal, dolar přestal to korektivní posilování a pomohlo to významně i cenám zlata, kde právě vidíme od těch supportů, na který jsem upozorňoval v těch předchozích videích, takovou nákupní aktivitu bounce z těch 1820 dolarů za trojskou unci, kde právě nastoupily objemy obchodů, nastoupil tam volume a právě od těch supportů potom jsme se dostali a vybrali jsme, trh nadal, vlastně nabral dech na výběr likvidity na těch 1850 dolarů za trojskou unci. Teď momentálně se snažíme ten výběr likvidity, to znamená vytlačení těch shortařů z toho trhu, tak udržet a otevírá se prostor zatím ještě k těm 1880 dolarů za trojskou unci. Jenom mimochodem, vy co jste neviděli předchozí videa, tak dovysvětlím tu myšlenku. Ona těch 1825 dolarů za trojskou unci byla velmi, velmi silná support úroveň, protože tam byly maxima se srpna, kde zlato bojovalo s touhletou úrovní i v prosinci loňského roku. Pak přišel právě ta nákupní aktivita, silnější nákupní aktivita a teď jsme právě znovu uhájili tu úroveň, předtím rezistence, teďka supportu. Takže to je právě ta myšlenka sledování chytrých peněz a přetahování se mezi těma důležitýma klíčovýma úrovněma. Takový přirozený kroky, přirozený fáze toho trhu, které pomáhají i velmi účinně se rozhodovat třeba pro navýšení nebo snížení pozice nebo samozřejmě načasování případného nějakého střednědobého vstupu. Takže to je teďka momentálně situace právě i na zlatu a na dolaru, protože teď jde vidět relativně vysoká míra korelace mezi těmito dvěma trhy. Když se podíváme na to dění vlastně v předchozím týdnu ještě z pohledu těch makrozpráv, tak jak už jsem říkal, ten ISM, PMI, services v pátek byl pro tu Ameriku takovým největším hybatelem. Jinak ten minulý týden byl relativně poklidný. Manufacturing PMI sice mírně horší, ale nebyl nějakým způsobem zásadní. A když se podíváme na to z pohledu vývoje vlastně jednotlivých sektorů a trhů za poslední týden, tak já jsem tady minulý týden komentoval právě support u akcí Meta Platforms, který právě udrželi ten trh a přišla nějaká další nákupní aktivita. Vzpomeňte si tu myšlenku, připomenuji vám, na kterou teďka můžete navazovat, kdy jsem upozorňoval právě na tu velmi silnou support úroveň kolem 170 dolarů, protože po tom zveřejnění hospodářských výsledků, kde ten trh silně vyskočil o 20%, tak se vrátil k té hodnotě. To znamená k místu, kde docházelo k redistribuci akcí a kde právě při tom nákupní aktivitě nemusíme nějak razantně rychle nahánět ten trh a hledat, jestli do něho naskočit a pak se dívat, jak jde proti, ale počkat si právě na návrat, takzvaný pullback k silným úrovním, které se stávají právě supportem a tam s dobrým riskem, ziskem
právě pracovat s tou možností vstupu. Takže to je vlastně to, co způsobilo s velkou pravděpodobností nebo s tím očekáváním reakci u Meta Platforms, korigoval své předchozí propady i Google. Zajímavé je, došlo teda k oživení i v Energy, protože ropa se vrátila na dohled k $80 za barel, k tomu se hned dostanu, ale celkově byl taková korektivní nákupní aktivita i na technologiích. Zajímavé je zatím sledovat zdravotnictví, healthcare, protože za ten minulý týden s tím růstem vlastně nešel ani Pfizer, Johnson, Merck, UNH a tak další. A když se třeba podíváme na takové ty losery minulého týdne a omrkneme třeba, jak teď momentálně vypadají akcie Pfizeru, tak pojďme na něj mrknout, tak Pfizer byl samozřejmě takovou hvězdou a období pandemie a tím, jak víceméně dochází po celém světě k ústupu z nějakých restriktivních opatření, tak vidíme, že Pfizer se vrátil a to je právě takový syndrom trhu, se vrátil k velmi zajímavému silnému supportu, kde měl maxima v roce 2019. Takže vidíme, já se ještě odstraním z grafu, ať vám tam nezavadzím, ať vidíte úplně začátek toho grafu, tak právě vidíme, že v maxima 2018-2019 pak přišla ta prodejní akce v roce 2020 a dlouhý růst a projevování se hospodářských výsledků až k těm $62 za akcií. Tak teď momentálně po testu, dvounásobnému testu 2021-22 $42 za akcii, tak se vracíme k velmi zajímavé úrovni $40. Takže i zde teď bych doporučoval nebo se dívat právě na to, kdy není vůbec zájem v podstatě o tyhle ty akcie. A při té rotaci těch sektorů a těch jednotlivých trhů, tady i pracování s nějakýma opčníma strategiema se dostáváme k nějaké dlouhodobé, když ne support úrovni, tak k určité férové ceně pro Pfizer. A vždycky dobré u té investice, já vždycky u té investice poměřuji, jaký je potenciál, jaký je riziko. A samozřejmě pokud se dostáváme u dlouhodobé stabilní ziskové společnosti k takhle silným supportům, tak ta rizikovost nějakým způsobem klesá a roste potenciál. Takže to je tak asi jeden z důležitých aspektů pro zamyšlení. A pojďme se podívat teda dál do těch jednotlivých sektorů. Tak vidíme právě, jak už jsem tady zmiňoval, trošku oživení i ve finančním sektoru, bankovním sektoru, s tím, jak se ukazuje taková schopnost toho trhu, vlastně už se nejedná ani o hladké přistání, ale v podstatě vyhnutí se recese, vlastně nějakým způsobem na tom participovali i Basic Materials, to znamená, i zde se očekává takové to oživení té ekonomiky, že ty sazby přece nebudou mít tak velký dopad. To samé Industrials a pojďme se mrknout ještě na tu ropu. Tak, když se podíváme na graf ještě ropy a na chování a to, co se momentálně z pohledu ropy děje, tak ropa pořád drží tu svou zužující se, pozor, to je důležité poznamenat, zužující se oblast rovnováhy, kde v podstatě od začátku prosince se drží mezi $73 až $80 za barel. Zde dochází k nějaké rotaci. Momentálně ale na denním grafu dochází k rostoucímu objemu obchodů a při pohybu nahoru a tady je velká míra, velká vrstva likvidity, takže bude určitě zajímavé sledovat, čím více se ropa přiblíží k té úrovni $82.5 za barel, tím lze očekávat i takovéto nějaký rozjezd té ropy nějakým jedním směrem, takže pozor na momentální situaci na ropě. Samozřejmě spouštěče může být ledasco, může být eskalace nějakého válečného konfliktu, případně obrat vlastně vůbec v energiích, kde zatím teplá zima nahrává poklesu vlastně všech energií, energetických společností. Takže bude velmi zajímavé sledovat další vývoj na ropě a na ropných
ropných akcích jako takových. Takže to máme to očekávání pro následující období. A pokud bychom se ještě mrkli na to, co nás očekává pro tenhle ten týden, tak zmiňoval jsem už páteční nezaměstnanost. To bude velmi důležité. Ve středu tomu bude předcházet ADP, Non-Farm Employment Change, takže takový ten předstihový ukazatel toho pátečního, té páteční nezaměstnanosti. Paul bude mluvit v úterý, ve středu potom znovu, ale tam už nelze, nebo většinou nebude druhý den říkat něco jiného, takže v úterý bude to důležité. Lze tak trošku očekávat volatilitu s tím, jak se bude blížit právě to zasedání americké centrální banky 21. 22. března, tak lze očekávat, že smart money nebo institutional tradeři, investoři budou upravovat své dlouhodobé pozice, rebalancovat rizika, potenciál, takže lze očekávat i takovou tu zvýšenou volatilitu a vlastně hledání nějaké rovnováhy a chystání se právě na to, co se stane právě v rámci toho zasedání americké centrální banky, protože ještě přednedávnem se očekávalo, že Fed si dá takzvaně pauzu a bude sledovat, jakým způsobem mají dopady to aktuální zvedání úrokových sazeb. Teď jsme s nějakým mediánem na 4% a může se samozřejmě stát ještě cokoliv. A protože může se stát, že se Fed rozhodne zvednout úrokové sazby ještě víc, protože je přesvědčen, že americká ekonomika to ustojí a že je potřeba tu inflaci kontrolovat ještě více. A máme před sebou zasedání americké, nebo ne americké, ale zasedání centrálních bank i v dalších částech světa. Konkrétně, když se podíváme teda do tohoto týdne, tak máme před sebou zasedání australské centrální banky, kde se teda mezi investory ozývají hlasy, že australská centrální banka by mohla nechat úrokové sazby na 3,35, i když očekávání je nastavené na 3,6, to znamená zvednutí o 4% bodu, protože poslední data z inflace ukazovaly možný vrchol právě v australské inflaci. Takže i zde se mluví o nějakém vrcholu zvedání úrokových sazeb. Máme zde potom ještě zasedání japonské centrální banky, teda napřed kanadské centrální banky, kde už se teda očekává takovou pauzu v tom zvedání a ponechání úrokových sazeb na 4,5%. No a jak už jsem říkal, poslední nebo jedno takové zajímavé zasedání potom v pátek, ze čtvrtka na pátek japonské centrální banky, kde naposledy je v čele Kuroda po 10 letech vlastně v rámci extrémně nízkého nebo rozvolněné monetární ekonomiky v Japonsku, aby přišla právě ta inflace a rozpohybovaly se investice. Takže to jsou také důležité informace a takovým tím důležitým ještě, který v pátek přijde, tak jsou data z HDP nebo Gross Domestic Products z pohledu Británie, která z té G7 je zatím hodnocena jako nejslabší ekonomika. Mezinárodní měnový fond pořád věří a říká, že Británie spadne do recese, takže bude zajímavé sledovat právě data z britské ekonomiky. Takže to jsou takové ty nejdůležitější údaje, které mohou a budou pravděpodobně hýbat trhem. Pojďme se ještě mrknout na tu britskou libru, jak si na tom stojí. Tak, z pohledu britské libry a dlouhodobého grafu, tak po těch problémech, které stály i místo tehdejší premiérku Británie, se vlastně britská libra vrátila zpět do té rotace pohybu do strany květen až srpen a od toho prosince vlastně zde probíhá rovnováha. Teďka jde vidět, že tady nastalo i relativně extrémní objemy obchodů, které mohou předznamenávat právě tu situaci nějakého razantního pohybu, razantního změnu trendu. Takže pokud to obchodujete teďka ten pohyb do strany v rámci toho širšího rozpětí, právě 1,19 až 1,24 a který se zúžil v rámci února až 1,1950 až 21,50,
tak jde vidět velká míra likvidity nebo takového oleje do ohně pro trend a lze očekávat schylující se pohyb. Takže pozor, pokud jste forexovými obchodníky na nějaké protitrendové obchodování, lze trošku sledovat to, že na britské libře se schyluje k nějakému razantnějšímu pohybu. Takže to je vše důležité z minulého týdne a pro tento týden možná ještě zmínit, lze zmínit komentář k aktuálním čínským aktivům, kde došlo k trošku k oživení teďka o víkendu. Byly nastavené z pohledu komunistické strany očekávání hrubého domácího produktu pro letošní rok na 5,5%, což trh zatím tvrdí, že to je zklamání, protože i minulý rok bylo očekávání 5,5, pak s covidem a s nulovou tolerancí toho nebylo dosaženo, ale jde vidět, že po té korekci z 33, když se díváme teda na velké společnosti v rámci Číny, tak došlo k nějaké korekci a pullbacku zpátky. Tak pojďme se mrknout ještě na vaše dotazy. Je tady dotaz, poslední žhavé téma, jaká je současná situace, koruna, euro, eurodolar, jaký doporučuji postup provádět konverzi do eur, například na DEGIRO, soustředit se na evropské akcie, ignorovat aktuálně slabší euro a provádět i nadále nákupy s druhotnou konverzí euro-dolar, případně konverzi provádět například CZK USD, jinde využívat služeb broukera s USD investičním účtem, jako je XTB. K této otázce se připojil i Tomáš, který plánuje investovat do ETF. Otázka zní, účet u broukera v dolarech nebo v eurech, podle toho nakupovat ETF akcie, samozřejmě jde tedy o konverzní poplatky. Díky za radu. Já teda nechci dělat žádné investiční doporučení nebo vůbec žádné doporučení. To, co je velmi zajímavé, tak je situace, která se momentálně děje na koruna dolar, kde jsme se podívali až na 23.35, teď momentálně nějaké velké razantní pohyby, které souvisejí i s právě potenciálem odvolání Michla kvůli prověrce a obecně i informací, co se týče státního rozpočtu a poslanecké sněmovny, exportu, tak jde vidět, že koruna se teďka z pohledu toho dlouhodobých těch dosažených minim, kde mimochodem atakovali přesně 150% počáteční rovnováhy, což je taková přirozená dynamika toho trhu, tak přesně na tom bodě reaguje teďka nákupní aktivitou. Já osobně, jak už víte, dlouhodobě jsem opustil investice v české koruně, protože ty alternativy na straně rizik jsou pro mě větší než potenciál. A momentálně z pohledu toho rozpoložení, jestli euro nebo koruna, teda euro, koruna, dolar, tak já jsem mimo korunu a teď samozřejmě v únoru to má na mě dopad, nebo na náš fond to má dopad, ale ty rizika oslabení koruny, samozřejmě Česká národní banka tomu bude potom bránit, ale tu férovou cenu má nastavenou 24,60. Jestli euro nebo dolar, tak je dobré si uvědomit, že euro je bráno více, pardon, euro USD jsem chtěl, tak euro, koruna vlastně si jde svou cestou i z pohledu nějaké korelace, jestli euro dolaru. Já momentálně to mám nastavené tak 50 na 50, to znamená množství peněz v eurech, protože ono, vlastně euro je risk on měna, to znamená tam se více cpou peníze v době, kdy je důvěra v ekonomický růst z pohledu světa, když to americký dolar je pořád braný jako takový bezpečný přístav. Takže osobně, když se podíváme momentálně na graf, tak pořád nějaká silná meta, kde bych chtěl absolutně opustit euro pro americký dolar, je kolem 1,1300, ale teď se právě pohybujeme kolem takové střednědobé férové ceny 1,0630. To, co mluví pro vlastně pro euro, tak je relativně menší riziko kurzových ztrát, protože
to je pro nás vlastně velmi důležité, vztah eura z pohledu exportu, importu, z pohledu nějakého dlouhodobého grafu. Americký dolar je zase výhodný v okamžiku, kde opravdu nastane nějaká recese nebo nějaký geopolitické rizika, tak je proto dobré držet americký dolar. Takže teď momentálně naše nastavení je zhruba 50 na 50 euro dolar. Pokud by docházelo k nějakému dalšímu posilování eura, tak budeme posilovat zastoupení v americkém dolaru a naopak. To, co je důležité, tak je spíš ta myšlenka klidně se nerozhodovat A nebo B, to znamená mít část svých aktiv v eurech, část v amerických dolarech a vlastně sledovat týdenní graf euro-dolaru a podle toho se rozhodovat. Momentální moje nastavení nebo naše nastavení je přibližně 50 na 50. Tak, pojďme na další dotaz. Už přepínám. Když se podíváme na další dotaz, v Excelu máš data pro akcie automaticky od někud stahované, nebo to máš ručně vepsaný? Pravděpodobně se jedná o ten Excel dividendových aristokratů. Ty data jsou víceméně ruční s tím, že probíhá pravidelná aktualizace. Jo, ale je možností, samozřejmě jsou servery, kde jste schopni tenhle ten seznam najít, když budete googlit, tak ho najdete i z pohledu nějaké automatické aktualizace. Další dotaz, děkuji za video, osobně u aristokratu sleduji Trow a Johnson & Johnson, otevřel jsem obou malé pozice, jaký je váš názor na tyto společnosti. Co se týče Johnson & Johnson, tak v této společnosti i my máme investici, takže Johnson & Johnson se na to díváme prorůstově i my. Ten dostal teďka celkem silně za uši právě od konce ledna z těch 180 dolarů za akcií až momentálně k těm 150. A když se podíváme na dlouhodobý graf, tak se vracíme do oblasti supportu 2020 kolem těch 140-150 dolarů za akcií. Potom další support v úroveň je až kolem 132, takže určitě minimálně nějaká první investice pro, je to dividendový aristokrat a z pohledu poměru zase rizika zisku mi tady vychází velmi zajímavě. Takže to je momentální support úroveň Johnson & Johnson s cílem k návratu k těm 164-165 dolarům za akcií. A když se podíváme na Trow, tak když se podíváme momentálně na akcie Trow, tak ty momentálně já osobně zainvestované nemám, došlo tam k razantním výprodejům z těch 220 o 50% na těch 110. Pojďme lehce mrknout na fundament. Budeme si podle mě stačit Finvizem. Já z pohledu toho asset managementu nejsem úplně fanouškem, protože z pohledu těch investičních portfolií se raději dívám po spíše hodnotových, ale hodnotově, majetkově nebo anticyklicky zaměřených. Takže spolu to asset managementu tam nejsem úplně fanouškem. Nicméně, když se podíváme z pohledu grafu, jde vidět, že akcie Trow dostaly se k nějakému dlouhodobému supportu. A tady zase podobná analogie, kterou jsem vlastně už tady komentoval minulý týden. Posuneme si to, ať to lépe vidíme. Tak vidíme v podstatě tady máme hospodářské výsledky a tu silnou nákupní aktivitu, která momentálně je pořád držena jako support. A tady opět pozitivní nákupní aktivita po earnings. A to jsou takové ty spouštěče pro potenciální možný růstový vývoj. Takže z pohledu grafu ten potenciál zisku je teď momentálně vyšší, jak právě to riziko jako takové. Tak, pojďme podívat na další dotaz, ještě k starším videím.
Roman komentuje, že vidí v dlouhodobý potenciál Warner, Netflix, Disney a Warner Bros. Spolu těch streamovacích služeb, právě když tak mrkněte znovu na to video, je tady opravdu celkem vysoký potenciál vlastně posunu celého toho mediálního sektoru jako takového. Pak je tady komentář, dotaz k AI, super, sám používám chat GPT, běžně v práci jako softwarový inženýr, když dáváme inzerát na pracovní pozici, necháme si ho vygenerovat chat GPT a potom lehce mu zmodifikujeme. Pamatuju si, jak podobné úkoly před 15 lety tohle řešil manažer s HR oddělením někde na poradě. Dnes je to otázkou 10 minut, takové ty standardní administrativní činnosti to profoukne. Nyní potřebuji naplánovat narozeninovou oslavu, naprosto mi chybí nějaká AI, která by to udělala za mě. Já se přiznám, že už jsem to i trošku testoval z pohledu investování a z pohledu tradingu, z pohledu pozbírání zajímavých informací k jednotlivým opčním strategiím nebo vůbec investičním strategiím. Takže už si právě i z pohledu nějakého vzdělávání a zjednodušení z pohledu informací taky hraju. A určitě se můžete těšit na nějaké možnosti, ukázky možností aplikace. Pokud se chcete vzdělávat z pohledu investic, z pohledu tradingu, tak ten chat GPT vám je schopen velmi celkem rozumně poskládat tu teorii dohromady a jít potom už potom více po té praxi. Takže souhlas. A komentář k investicím na stáří, kdyby někdo nakoupil před 20 lety 5 největších US společností, tak výnos po 20 letech nic moc, když nechci nic řešit, tak je lepší indexové ETF. Ono, tady k tomuhle, a já bych tady viděl jednu psychologickou důležitou věc. A ta souvisí s tím, že je dobré si uvědomit, že investování anebo trading je, když ne job, jako business, tak minimálně relativně velký koníček. Pokud to nemáte jako business anebo koníček, to znamená něco, co by vás bavilo, sbírat si o tom informace, studovat to, pracovat si s tím portfoliem, přemýšlet nad těma rizikama a potenciálem, to znamená opravdu brát starost jako o svoje finance, o svoje investice jako součást vlastně životního stylu, ale chcete prostě někam jenom zaparkovat peníze a mít z toho nějaký výnos, nějaké zhodnocení, tak souhlasím s tím komentářem Lukáše. Aktivní nebo aspoň screenování, aktivní investování je opravdu, a budu vám to dlouhodobě ukazovat a ukazuju, je to cestou k zajímavému zhodnocení, ale je potřeba to brát jako biznis, jako každýkoliv, jakýkoliv jiný, anebo aspoň celkem velkou míru koníčka. Pokud ne, pokud to máte opravdu, když jste vydělali v nějakém biznisu peníze, anebo chcete si odkládat z výplaty, ale nechcete se o to starat, tak nějaké pasivní investování třeba i do Exchange Traded Funds je rozhodně cestou. Nicméně, a o té psychologii investování se budu velmi brzo bavit, tak je důležité si mít i v tomto případě nějaký pravidla hry, to znamená nějaký obchodní plán, podle kterého postupujete, jinak vás ty emoce a ten tlak vlastně davu s velkou pravděpodobností semele. Tak to je vše k dotazům. Já díky za pozornost a budu se těšit velmi brzy u dalšího videa, které bude zaměřené na psychologii a přeji úspěšné trady a investice v tomto týdnu. Hezký den!